přátelé, já mám za cíl objevit ideální pivo. Ideální pivo znamená, to je pivo, které si dá téměř každý člověk na světě, bude nadšen, bude mít lahodný pocit kuse, bude lehce opilý lehce a řekne si, že to je nejlepší nápoj, který kdy pil. A to chci docílit tak, že do piva, do standardního piva, v tomhle případě myslím rambí, nebo budvar nebo něco takového, přidám tajnou ingredienci, která z toho udělá nad pivo, jak je na člověk, tak nad pivo. A touto tajnou ingredienci v tomhle případě je, zde to vidíte, šlupka od jahody. Přidáme, jemně promícháme, necháme trošku pustit ten, jak jsem říkal, tu sedlinu, tady to zkoumáme, čichem zkoumáme. Můžeme ochutnávat. Tak na to, jsi první na hodě. Takže naše slečna asistentka ochutná toto první jahodovo naťové pivo. Co tomu říkáte? Nezmůže se na slovo. Vidíte to sami. Pivo je tak chutné, že strašně došly slova. A tady další kamera má určitě ráno chutné. Vidíte se na něj. Jirka Mátoha. Můj kolega. Sám musím vzat lidice. Ta chutí natě tam je málo výrazná. Tomu se dá jednoduše pomoci, ale... Čeho lepší, ale kdo? Nakonec mistr ten sám. To musí čtu rozpustit ty úniky. Uválet na patře. Dálný. Naši dobrovolníci už nikdo nechce, ale je to opravdu božský nápoj. To znamená, Ringo Monák vám právě představil nový druh piva. To nese to Rinpo. Rinpivo. Takže děkuji vám. To je nejčeho obecné. V České republice známe. V současné chvíli uděláme následující pokus. Pokusíme se toto zcela obyčejné pivo značky Budvar. Značky Lukyhel Budvar ochutit tímto speciálním rajčetem. Postupně následující. Vezmeme do ruky rajče a vdoříme ho lehce do této kapaliny. Když nepomůže jedno, vložíme druhé. A třetí. A nakonec čtvrté. Nyní následuje důležitá část. Je potřeba promíchat rajčata v tekutě, aby vypustili svou šťávu. Říká se tomu páření rajčat. Promícháme. Takže tomato pivo už má základ. Můžete se s vámi podívat. Platí světlovánku, si to uvidíte. Já budu teda jako první dneska, který ochutná toto speciální tomatové pivo od Ringo Monáka. Není to špatné? Střižující? No, nevím, co by dělala, ale třeba asistentka by ráda ochutnala. Tak já to zkusím. Ano. Ano. Je to mé první pivo v životě a moc mi chutná. Vidíte, ano, pivní pana a jaký to moc chutná. A požádám opět ještě teda jednou kolegu Jirku Mátoha, známého znalce, aby ochutnal to tady rajčatové pivo. Ono je pouze lehce jakoby naznačená ta chuta. Opakuju, že nechci, ale pro vědu se musí trpět. Správně. Zkus lehce, jenom tak ho poválet, tak. Až tam cítíš tršínku, no, tršínku je tam cítit. Ale pane Hlacu. Ty nechceš, já jsem. Ano, naše pivní pana pivo dokáže vychutnat náležitě. To nevidí, to se náhodně čekalo pod pivo ještě. Takže vážní, příště se sejdeme u dalšího receptu Ringo Monáka, to je na tohle bramborové pivo. Takže těšíme se u vás dneska. Vaše receptáře.